Sportovní bitva, jaká má být, si fotbalovou krásu vybrala převážně v prvním poločase. Scott Kirkwood byl první, kdo mohl změnit skóre. Vyprodaný stadion jen vydechl, když téměř z protiútoku se mohl proslavit Koukal. Skóre zápasu se zařídilo klokaním stylem ze standardní situace chaloupka 1-0. Ale to zdaleka nebyl konec dokonalé fotbalové podívané na těžkém terénu. V 27. minutě se o to postaral Přemysl Bičovský. To už hrál Bohemians svou hru a Dundee pocítilo její sílu. Vteřinu před 12. za mocné podpory štěstí zasahoval Hegarty. 1-0 zůstalo, i když Skotové také ukázali svoje kvality. Odveta bude těžká, ale i Bohemians bude přitom. Tak proč se bát předem?